Hledáte moderní a praktický dům pro vaši rodinu? Vítejte v Šestajovicích. Dům, který tu prodávám, je v dispozici 6+1, má prostornou dvougaráž, bazén, praktický zahradní domek a kryté posezení na útulné zahradě. V Šestajovicích je vše, co k pohodlnému životu potřebujete. Najdete tu kompletní občanskou vybavenost, služby i perfektní dopravní obslužnost. Pohodový večer se skleničkou vína u ohně na terase si můžete brzy vychutnat i vy. Stačí jediné, zavolejte mi a přijďte se podívat na prohlídku. Těším se na vás.